Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Krásné odpoledne, začíná předvánoční Brněnské Echo. Zastupitelé Brna schválili rozpočet na rok 2015. Město počítá s výdaji 10,7 miliardy a s příjmy 9,7 miliardy korun. Miliardový schodek dorovná Brno z vlastních zdrojů. Primátor Petr Vokřál už dříve avizoval, že rozpočet je dílem starého vedení radnice a nové do něj zasahovalo jen kosmeticky. Přesto je spokojen. Především jsem spokojen s tím, že se to podařilo schválit bez nějakých větších emocí. Je fakt, že obě dvě strany, jak koalice, tak opozice, to vnímala jako možná trošku společné dílo. Ti nejpodstatnější změny se týkaly kultury. Priority pro příští rozpočet jsou ale jasné. To nejpodstatnější, co bychom chtěli změnit, to je přístup k investičním rozpočtům, protože rok od roku se převádí nějaké investiční předpoklady a bohužel rok od roku se nedočerpávají tyto investice. Investicí číslo 1 roku 2015 je oprava ulic Mínská Horova. Nás čeká velmi podobná situace, jako je to dneska na Milady Horákové. Teď řešíme, zda se nám to podaří udělat trošku citlivějším způsobem, než jakým způsobem to proběhlo na Milady Horákové. Je to samozřejmě velmi komplikované, protože navíc ta Mínská je poměrně úzká v některých místech, takže tam to bude velmi problematické bilancovat. Zastupitelé také řekli jasné ne hazardu v Brně. Více než 130 míst nabízí v zimě bezdomovcům tři noční krizová centra v Brně. Zařízení zabraňují tomu, aby lidé bezdomova v chladném počasí umrzli. Kapacita center je podle vedoucího sociální prevence a pomoci magistrátu města Brna Ladislava Ptáčka dostačující. Zájem o ta zařízení mají, kapacita je zatím dostačující a máme i takovou zkušenost z minulých let a ta vytíženost za tu stávající zimní sezonu pohybuje stabilně kolem 60%. Limity pro přijetí bezdomovce do nočního krizového centra jsou minimální. Služba je bezplatná a v podstatě jde jen o to, aby dotyčný spolunocležníky neohrožoval. Pokud se bavíme o těch nočních krizových centrech, tak je to nouzové zařízení pro krizové přečkání noci. Čili je to místnost, nelůžkové zařízení, kde u stolu, u židle je možné teda přečkat noc. A v zásadě to zařízení otevřeno úplně komukoliv. Není zde žádná kontraindikace, jako třeba azylových domů, včetně alkoholu nebo nějaké podobné bariéry. Bezdomovci mohou v Brně využít také noclehárny, denní centra nebo azylové domy. Rok utekl jako voda a máme tu další ročník tradičního vánočního florbalového turnaje. Maraton zápasů nemá žádné hráčské omezení, nastoupí tak zástupci všech českých soutěží. Divák se tedy má podle šéfa akce Dana Koupka na co těšit. Rádi uvítáme jakéhokoliv diváka, který se přijde podívat a začínáme 26. v 8 hodin ráno, kdy rozehráváme základní skupiny. V finále někdy každoročně nám končívá tak kolem 23. hodiny večer. Power Cup má v Brně velkou tradici. Letos už po 6. a každoročně do těch 16 až 20 týmů, letos jich bude 16, takže kdo má rád florbal a nemůže bez něj být i na ten druhý vánoční svátek, tak si myslím, že v Brně u nás na hale a běhá za míčkem. Prim budou hrát na turnaji brněnští hráči, alespoň co do zastoupení. Budou tady brněnští kůdoci, budou tady hráči Hetriku, což jsou asi dva největší kluby v Brně. Jsou tady i z okolních měst, ze Znojma, kluci z Třebíče, Blažovice, Neslovice. To není jen brněnský turnaj, ale ještě brněnských hráčů tady bude nejvíc. Zbývá dodat jediné. Přijďte fandit. Krásné Vánoce a za týden u Brněnského echa zase naslyšenou. Brněnské echo, ale i další zajímavosti najdete na www.brno.cz.